Ahoj, vítáme vás u dalšího videa, dneska zase s Léňou. Ahoj. A připravili jsme si pro vás vánoční video, tak jako loňský rok. Zase jsme tady ve stejných svetrech se sobíkama, tak jako loni. Připravili jsme si pro vás dva jednoduché recepty pro cukroví na poslední chvíli. Tady ten recept natáčíme teďkon, já nevím kolikátýho je dneska, 7. prosince, ale vlastně zveřejněný bude až těsně před Vánocema, takže na vás mluvíme do budoucnosti. Recepty jsou od Léni, odkaz na ně bude pod videem, tam najdete vlastně oba dva ty recepty, které dneska budeme dělat. No a můžeme se do nich vrhnout, takže Leni, nauč mě prosím tě, jak děláš ty svoje koule. Jak dělám svoje koule? Tak první kuličky budou z datlí a budou to pistáčové rokuličky. Teď jsme si připravili na to ingredience, budeme na to potřebovat datle, nejlíp je, když je namočíme přes noc do vody, protože pak jdou lépe rozmixovat. Pak tady máme cashew oříšky, ty je taky dobrý namočit do vody, ale není to úplná nutnost. Pistácie nesolený a nepražený. 2 lžičky kokosu a 1 lžička kokosového oleje. A pak tady máme na obalení buď pistáciovou mouku nebo namletý pistácie a raw kakao. A budeme na to teda potřebovat mixer. Takže Ani, dobrý. Dáme teda do toho mixeru nejdřív datle. Tak jdem tam dát datle. Přidáme ty cashew oříšky. Cashew oříšky. Potom ty pistácie. Super. A potom teda 2 lžičky nejlépe biokokosu. Ten máme. Ten máme. Samozřejmě ten biokokos je mnohem lepší než takový ten klasický ze supermarketu, je mnohem vonavější a lépe se s ním pracuje, v něm mnohem víc tuku. A taky 1 lžička kokosového oleje nebo tuku. To všechno dáme do toho mixéru a rozmixujeme to vlastně do hladké hmoty. My se tedy rozmixovali všechny ty přísady, co jsme dali do toho mixéru, udělalo nám to krásnou hmotu. Přendáme si ji tady do téhleté misky a pak ji budeme obalovat a polovinu bych udělala v té pistáciové mouce a polovinu bych obalila v tom raw kakao. Ale prakticky vlastně můžete použít cokoliv na obalování, klidně by se možná hodil i kokos. Jo, to je pravda. No. Ale já mám to nejradši obalovat právě v tom raw kakao nebo v té pistáciové mouce a ono i ty zelené kuličky je moc hezky, jo, takhle, to když si je dáš prostě s ostatním nějakým cukrovým, tak. Je to takový netradiční, moc zeleného cukroví nevím. No, to ne. Tak to tam zkusíme nějak přendat. Ať máme. Když jsem byla malá, říkala jsem žlíce. Žlíce? No, místo lžice jsem říkala žlíce, když jsem byla malá. To je dobrý. Nevím, jak mi to napadlo. Hodně dobrý, no. A rozmixovalo se nám to úplně krásně, to fakt čumím. Tak teď tady máme hotovou tu hmotu, ze který budeme tvarovat ty kuličky. Ale celkem dost lepí, takže pokud by vám lepila, tak ji dejte na chvilku do lednice, což uděláme my teďka. A pokud vám lepit nebude, tak můžete vlastně zrovna dělat ty kuličky a začít je obalovat. Tak jdeme do ledničky. Jdeme do ledničky a mezi tím si uděláme ty druhý koule. Přesně tak. Tak jo, a teďka jdeme na ty druhý kuličky, to jsou takový jakože Rafael kuličky, samozřejmě jsou bez cukru. Ale pokud by vám ta hmota, kterou uděláte a přišla málo sladká, tak se tam samozřejmě můžete cokoliv přidat. Zase bych asi nejlíp doporučila med. Nevím, co používáš ráda za sladinoty. Já teď mám poslední dobou ten kokosový syrup. Jako, no, to je jako kokosový cukr. Nebo i kokosový cukr se dá použít, taky se dá sehnat v biokvalitě. No, no, tohle no. Necháme na vás. Já mám ráda kokos, takže kuličky dělám úplně bez doslazování, ale každý máme jiný chutě, takže. Přesně tak. Je to na vás. Takže Ani, budeme potřebovat mascarpone. Takže dáme si mascarpone do mísy. Je super. Skvělý. Teď tam přijde kokosová mouka a mandlová mouka. Kokosovou mouku. To je tohle? Ano. Jo. Vedle máme připravenou mandlovou. Mandlová mouka. A já tam teďka přidám ještě opět zase biokokos. Ještě jednou doporučuji opravdu si sehnat ten biokokos. Je to neznatelný rozdíl. A uděláme z toho kompaktní hmotu, ze který budeme dělat ty kuličky. No a krásně ten biokokos voní, úplně jinak chutná, je takový lehce nasládlej, takže právě proto já už tam nepotřebuji přidávat žádný sladidlo. Takže to promícháme a já to ještě teďka si vezmu takhle rukou, aby se nám to hezky spojilo. Myslím si, že už to je úplně akorát. Jasně. No taky bude chviličku trvat, že jo, než to nasákne ta kokosová mouka, tu tekutinu. Kokosová mouka je občas hodně zrádná, ale tady toho receptu opravdu je potřeba. Tak vezmeme si kousek té
hmoty, kterou jsme teďka vytvořili, pak tomu budeme potřebovat oloupaný celý mandle a budeme klasicky prostě mandličku do toho zabalovat. Uděláme si kuličku, kterou obalíme opět v kokosu. A samozřejmě potom, až to doděláš a dopatláš, tak se musí dát do ledničky. Jasně, takže se zatuhnou. Ale oni krásně zatuhnou a potom vlastně, když už je vyndáš, tak už se jako nějak neroztejkají nebo to, tak už je pak můžeš mít klidně na stole jako pohoštění. Já to většinou ty kuličky mám takový trošku pokrabatěný, ale tak. A je super. To. Může. Jo, jako fakt krásně to drží, vůbec není žádný pořádně jako bordel na ruce, ta kokosová mouka fakt všechno krásně nasála, takže to je super. No a jak se těšíš letos na Vánoce? No, těším se moc, já se těším teda každý rok, ale Vánoce mám jako osobně moc ráda. To jo. Ale už mám koupený všechny dárky totiž. Jsi borec. Takže... Sedmýho, jo? Sedmýho, ne toho 20 něco, co to zveřejňuje. Takže se mám jako radost, že už nebudu muset jako se stresovat, s tím něco schánět. A maximálně třeba, když půjdu kolem nějakého pěkného stánku na trhu, tak tam třeba vezmu nějakou drobnost, která mě jako celkne do nosu, jak se říká. A koupím to třeba jenom pro radost, jo? Ale jinak takový ty dárky, který jako... jsem chtěla koupit a koupený mám, ono jako spousta věcí, vím, že si ten člověk přál, takže to bylo pro mě jednodušší. Ale jediný se taky nedal zabalený. A to je zase taková moje tradice, že každý rok balím dárky přesně na Štědrý den a koukám u toho na Lásku nebeskou. Z toho jednoho mascarpone za stolik těch kuliček není, ale jestli to budete dělat těsně před Vánocema, tak je dobrý si jich udělat takhle pár. A pak třeba zase, kdybyste chtěli ještě mít třeba na Silvestra, tak si je zase znova udělat, protože samozřejmě čerství jsou nejlepší. A hlavně je to fakt hodně rychle hotový. Jo. Jako v lednici vydržej, si myslím, tak 5 dní si myslím, že vydržej v ledničce, ale pak už bych asi moc nekonzumovala, protože přeci jenom tam je to mascarpone. Datlový samozřejmě vydržej o mnoho díl. Jasný, tak tam ty datle jsou hodně sladký, takže tam ten konzervant, jakoby ten cukr je, tady vlastně není žádný sladidlo, přesně, takže... ještě tady máš na jednu kuličku. Aha, super, tak já to tady dovyškrámnu. Takže ty datlovy si můžete klidně udělat jich víc a nechat je v lednici, samozřejmě v uzavíratelné krabičce, aby vám to nenatáhlo chuť a vůni jiných potravin, co jsou v lednici uložený, ale tyhle ty mascarpone bych fakt dělala třeba 2-3 dny předem. Padají i krásně. Kolik jsou fakt pěkný. Schválně, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 20. Tak 25 zhruba bych řekla. Tak to je aj dost. Takže z té jedné dávky, 25 kuliček zhruba. Samozřejmě můžete dělat menší, větší bych už asi nedělala. No, ale ono zase tam je dobrý udělat takhle akorát, aby se tam zabalila ta mandle. Rafael kuličky jsme dali do ledničky a teď tady máme trošku stuhlou tu směs, oříškovou směs s datlema a tak jdem teda dělat kuličky a obalovat a do toho teda vlastně už nic nebudem dávat, to budeme dělat jenom kuličky a rovnou je obalíme. Já myslím, že to stuhlo výborně, krásně zase jdu udělat. Jo. Je nechte jakoby stuhnout aspoň trošku, aby se vám s tím dobře... Já ty máš krásnou. Jo, děkuju, no, já nevím, proč to vždycky dělám taky těma prstama. Že to omačkáváš. No. Já nevím, no, mě to nikdy... Já to těž říkám, jak to udělám no, takhle, tak z toho udělám UFO. Fakt ale. A fakt krásně se to na to lepí. A jak je to z těch oříšků a ještě jak je tam ten tuk. No. Pěkná, hezky, pěkná. Čekaj, já to zkusím tvým stylem, jo? Dobře. Takže takhle. No, pojď se jak dostávám hruzu. Takže to máš tak hezký. Já nevím, no, jsem... prostě... Jaký to mám ocas? Ach jo, prostě to nějak vykolujeme mezi rukama, no. Tak nic. Já budu prstovat a ty budeš to... Já budu koulovat. A ty kouluj. Máš pěkný recepty. Tak snažím se. A samozřejmě i ty máš pěkný recepty. Jo, tak děkuju, no. Ale tak dneska tady jsou v hlavní roli tvoje recepty. Ale já jsem podle tebe dělala perničky. Jo. No, ty, co máš úplně první recept. Jo, ty první. No a byly měkký hned po upečení. Ty jsou měkký hned po upečení. A navíc, když je potřeš, tak hezky zdá, že jsou žíhnatý, nebo jak to říct? Žíhaný. Žíhaný a nemusím je zdobit, což je pro mě velká úspora času. Jo.
A je to hezký, jak jsou jedny hnědý a druhý zelený. Jo, taky mi to přijde dobrý. Speciální obalovací systém. Hodit a zatočit. Dobrý. Máme to hotový. Pěkný ruce. Vypadá to asi takhle, ale myslím, že to by se hodí, protože to teďka budu moc vojíst. Jo, jo. Tak vypneme to nahrávání. Ne, dobře, Anička už začala počítat taky. Ale to je fakt strašně dobrý. Ty pistáci je to. Já pistáci miluji úplně. Ty máš kakaový prsty, já mám pistáciový prsty. No, takže tohle můžete udělat, až vytvoříte ty kuličky, tak to můžete všechno takhle sníst pěkně. Děláme do ledničky. Přesně tak, kuličky půjdou taky do ledničky. Až stuhnou, tak uděláme ochutnávku i těch Raffaello, i tady z těch datlovo-pistáciových. Tak my máme kuličky hotový, máme je stuhný a jdem ochutnávat, ale takhle ještě než se do nich pustíme, tak myslím, že vypadají krásně, že se nám povedly, fakt to bylo super rychlý. Není moc děkuju za recepty. No, není začátek. Doufám, že teda budou chutnat. Ještě se mi neochutnala, ale myslím si, že budou chutnat, protože byly ze samých dobrých věcí. A určitě koukněte na recepty, jsou dole v popisku. No, tak Tak jo, tak já si prvně jsme kokosku. Dobře, tak prvně jdeme kokosku. Kokoska, je to Raffaello, ale můžete tomu říkat, jak chcete. To jsem se úplně těšila. To je dobrý. Není to vůbec suchý. A jsou dobře to stuhlý. Jo. Já že to je blbý chválit svůj vlastní recept, ale to je strašně dobrý. Je to hodně dobrý. A jsem ráda, že to chutná i tobě. Je to fakt dobrý, protože já znám takovej, nebo vím, že se dělá jako domácí Raffaello a to je nějaký prostě kokos salko nebo nevím. A mě to vždycky, když jsem to někde ochutnala, přišlo strašně suchý. To je pravda, až to mě lepí na patro. Jo. A tady to mascarpone, že jo, a všechno dohromady, tak je to prostě fakt úplně super. Tak jo, Raffaello, kuličky máme už za sebou. Byly teda dobrý, vy? Co jsem ráda. Dobrý, když jsme otestovali. Otestovali a teďka teda si dáme ty datlový pistáciový kuličky. A já si ochutnám tu s tím raw kakaem, protože já mám strašně moc ráda čokoládu, takže už se úplně těším, až si dám tu s tím čokoládou. Tak já si dám tu pistáciovou, protože jsem jí dělala. No takhle celou, jo? Yummy. Fakt strašně dobrý. Jako, tu máte rád fakt sladký. Tak tohle se je recept pro vás, protože... Jsou hodně sladký. Že ty datla to hodně osladěj, no. Oproti těm Raffaello kuličkám jsou opravdu hodně sladší, protože v těch Raffaello kuličkách vlastně není vůbec žádný sladidlo. I když, jak jsme říkali, můžete si tam dát cokoliv podle vaší volby. Že si tam můžete přidat, no. A v těch datlových vlastně to osladí ty datla, které jsou dost sladký. To jo, a pro nás jak moc nesladíme a nejíme moc sladký, tak pro mě to je fakt úplně extra sladký. A já si tam ještě jednu, nebudete zavadit, veď? Ne, nevadí. Já si ochutnám ještě tu z toho pistácí. Ochutnej. Já si dám Raffaello. Neutralizace. Neutralizace sladký chutě. To je to moc dobrý. Opravdu doporučuji vyzkoušet. Jsou to jednoduchý kuličky. Jednoduchý ingredience. Který... Sežene toto všude vlastně. Jsou moc dobrý. Jsou výborný. Leni, já ti moc děkuju. Já děkuju za pozvání. Zase jsme se tady sešli takhle po roce. Mě to moc příjemný, bylo to moc milý, moc fajn. Ještě tady dokoušu tu kuličku. Tak jsou výborný, já jsem moc ráda, že jsem nemusela nic vymýšlet. Žádný recept. My jsme takhle jakoby otestovali prostě tvůj recept, takže vidíte, že to funguje prostě. Lenky, recepty jsou otestovaný, vyzkoušený. Takže určitě se můžete do nich pustit, odkaz na ty videa máte dole v popisku videa, odkaz na ty recepty máte dole v popisku. A určitě i koukněte na naše Instagramy, ty vám sem taky dám. A Léňa má i svůj YouTube kanál, takže můžete kouknout i na její YouTube kanál a kouknout se na nějaký její videa. Tak a když budete kuličky dělat, tak nám určitě pošlete nějakou fotku, anebo aspoň jak vám chutnali. Přesně tak. Klidně nám to napište dolů do popisku.
nebo nám můžete i napsat, jestli třeba děláte taky nějaký takhle rychlý cukrový a jak ho děláte. No, a my se můžeme inspirovat a udělat přesně třeba tak. I nějaký podle vás. Jo, přesně tak, protože inspirace není nikdy dost. Tak jo, tak já děkuji za pozvání, bylo to moc příjemný. Já taky moc děkuji. A zase někdy se určitě zastavím na nějaké natáčení. Co nejdřív, doufám. A jinak určitě zase o Vánocích prostě musíme dodržet tradici a zase to. To zase tady sejít a vyzkoušet zase nějaký recept. Ale jedině ve svetru, jinak nejdu. Samozřejmě, jenom ve svetru. No a taky určitě vám přejeme krásný svátky, užijte si, teďkon máte teda 22. myslím. Takže Vánoce jsou za dveřma, ještě druhý den, užijte si ho, ať dostanete od Ježíška to, co jste si přáli a užívejte si prostě klidní svátky s rodinou a mějte se prostě tak. Fajn. A hlavně žádný stres. Přesně tak. Důležitý. Přesně tak. Tak se mějte moc pěkně, budeme se na vás těšit u dalšího videa. Tak se mějte. Ahoj. Ahoj.